Je málo lidí na světě, kteří jsou tak milovaní a známí po celém světě jako lovec krokodýlů Steve Irwin. Steve Irwin byl australský přírodovědec a televizní osobnost, který si díky svému pořadu a vášni pro ochranu divoké přírody a odvážnými interakcemi s nebezpečnými zvířaty získal srdce milionů lidí po celém světě. Proslavil se hlavně díky své populární televizní show Lovec krokodýlů, ve které divákům přibližoval fascinující svět zvířat. Dneska se podíváme na příběh lovce krokodýlů Steve'a Irwina, který tento svět opustil při tom, co miloval. A taky se podíváme na jeho poněkud záhadný proslov, který snad tuto tragickou událost předvídal. Ahoj, já jsem Luke a dneska podobně jako s Rayem Riverou trochu odbočíme od animáku a podíváme se na tragický osud jedné významné televizní osobnosti. Já jsem včera do jedné do rána fotil svatbu, takže jestli jsou takový pomačkaný, tak se omlouvám, jinak ale zdravím doma se s Áďou a taky Vojtu, pokud kouká někdo z nich. Čus. Steve Irwin byl od malička vychovávaný s láskou k přírodě, protože se narodil do rodiny ochránců přírody Lynn a Bobovi Irwinovi. Jeho rodiče založili Queenslandský park plazů a fauny, což tak trochu i odpovídá na otázku, odkud se vzal jeho vztah k krokodýlům. Za prvé se narodil v Austrálii, kde je krokodýl asi průměrné domácí zvíře, a za druhého otec o plazech učil už od dětství. Steve Irwin se už v brzkém věku naučil pracovat se zvířaty a když mu bylo asi 9 roků, tak se začal s krokodýlama víc a víc seznamovat. A to všechno za dozoru svého otce, který dohlížel na to, jak jeho 9letý syn zápasí s krokodýlem. Jeho láska k přírodě nevymizela ani když byl starší. Steve Irwin potkal Terry Raines, která měla stejně jako Steve v lásce přírodu, a Steve si nakonec i tuto přírodovědkyni vzal. Nevím teda, jak si představujete úplně ideální líbánky, ale Steve a Terry strávili líbánky chytáním krokodýlů a právě jejich zdokumentované líbánky se staly první epizodou úspěšné série Lovec krokodýlů, která se stala celosvětovým hitem. Původně sice měli v plánu skutečné líbánky, ale po svatbě se rozhodli začít točit zmíněný dokument o všemožných zvířatech. Páru se později narodili dvě děti, Mindy Sue a Robert Clarence, které taky můžete znát z televizních obrazovek, protože pokračují v otcově odkazu. A pokud někdy chcete pokračovat na můj Instagram, budu moc rád, když tam hodíte follow, dávám tam spoustu zajímavých věcí. Steve Irwin byl člověk, který se narodil pro život v přírodě a taky pro kameru. Potenciál v něm viděla společnost Discovery, která koupila jeho pořad, a právě díky nim se Steve Irwin stal celosvětovou ikonou. Steve se také objevil v několika dalších pořadech, jako jsou The Croc Files a Zápisník lovce krokodýlů, který byl o každodenním životě rodiny Irwinových. Nicméně osudným se mu stalo pondělí 4. září 2006, což měl být pro Steve'a Irwina typickým natáčecím dnem, ale tento osudný den ráno Irwin a jeho produkční tým vedli poslední diskuzi na palubě Croc One o tom, co budou ten den natáčet. No a možná kdyby se rozhodli trochu jinak, tak by Steve mohl být stále naživu. Kromě Irwina v týmu bylo ještě dalších pár lidí, včetně jeho nejlepšího kameramana Justina Lyonce, který Irwina natáčel několik let. Justin Lyons shromáždil své kamerové vybavení, zatímco se Irwin připravoval na ponor. Nastoupili do bílého nafukovacího člunu a Steve Irwin se ponořil do vody. Protože s Lyons s Irwinem natáčel často, tak byl zvyklý na to, že Steve posouvá hranice a dostává se do extrémních a nebezpečných situací. Jednou navštívili indonéský ostrov, aby natočili obrovské varany komocké. Tady ti ještěři dorůstají délky až 3 metrů a můžou vám snadno prokousnout klidně ruku nebo nohu. Irwinův štáb měl během natáčení na mále a na poslední chvíli se jim podařilo uniknout, protože se jeden z varanů vrhl na kameru a oni museli rychle uskočit z cesty. Kameraman Leon vzpomíná na to, že varani jsou sice klidní, ale může se to pěkně rychle zvrhnout. Tehdy asi nikdo netušil, že stejné pravidlo bude platit i pro rejnoky. Incident se stal v mělké vodě. Steve uviděl rejnoka a byl jim okamžitě fascinovaný. Předtím, než skočil do vody, tak Steve věděl, jaký záběr přesně chce. Chtěl natočit to, jak od něj rejnok odplouvá, což by bylo skvělé ukončení série. Jenže to nebyl jenom tak obyčejný rejnok, ale byl to rejnok krátkoocasý, který je navíc vyzbrojen jedovatým ostnem, který může zranit cokoliv, co ho ohrožuje nebo co považuje za nějakou hrozbu nebo nebezpečí. Irwinův tým a další členové posádky odhadovali, že rejnok měl rozpětí až 2 metry a kdyby se nestalo neštěstí, tak by tyhle záběry byly naprosto skvělé, protože rejnok měl na sobě jedinečný vzor tmavých skvrn. Jenže Steve Irwin se rejnoka nějak nebál, což
je prostě Steve Irwin, protože věděl, že ostny používá jenom kobraně a taky, že rejnoci nejsou nějak agresivní zvířata a jsou spíš považované za jemné zvířata. Nejsou nějak jako agresivní, jsou opatrní a takto. A právě až při nebezpečí přechází do útočného módu. Tragédie a doživotní omyl se stal, když se Steve ke zvířeti přiblížil a vrhnul tak na něj stín a rejnok si ho nejspíše spletl s nějakým predátorem, protože rejnoci jsou často napadání žraloky. No a v ten moment se stal extrémně agresivním a nedal Steveovi šanci a během pár vteřin do něj vypustil stovky útoků. Jeho posádka zůstala úplně v šoku a nemohli Steveovi nějak pomoct a museli ho nechat na pospas rejnokovým zuřivým útokům. Všichni doufali, že se rejnok trefil třeba jenom do plic a že Irwin bude v pořádku, jenže opak byl pravdou. Když spěchali se Steven do nemocnice, tak všude byla spousta krve a bohužel se rejnok trefil i do jeho srdce. Pro známé a okolí to byl šok a co je ještě víc znepokojující, tak existuje i videozáznam o tomhle incidentu. I když bylo jasné, že je Steve Irwin zraněný, tak měl s kameramany dohodu, že nesmějí přestat natáčet a jeho posádka toto pravidlo dodržovala. Nehoda byla natočena až do posledního detailu. Biograf Tiny Donovan prozradil lidem, že Steve Irwin mu říkal, že by mu bylo líto, kdyby jeho poslední momenty nebyly na pásce, že prostě v žádném případě nesmí přestat natáčet, i kdyby se dělo cokoliv. Při převozu do nemocnice se jeho štáb snažil držet při smyslech a podpořit ho v jeho boji, ať to nevzdává a ať myslí na svoje děti. Tehdy zazněly Irwinova poslední slova: já umírám. Členové týmu ho resuscitovali a snažili se tlakem na ránu zabránit krvácení, ale rána byla příliš hluboká. Posádka ho rychle převezla do nedaleké nemocnice Low Isles, ale bylo už pozdě a po příjezdu do nemocnice už nebyl mezi živými. Doktoři se shodli na tom, že i kdyby se Irwinovi podařilo dostat dřív na pohotovost, tak by se jim ani tak Irwina pravděpodobně nepodařilo zachránit. Za všechno mohl nešťastný zásah do srdce, který způsobil tak velké poškození, že už mu nemohl pomoct ani zázrak. A takhle nás opustil milovaný lovec krokodýlů a milovník přírody. To ale není všechno, ještě předtím, než odešel, tak měl řeč a v souvislosti s jeho odchodem proslov působí, řekněme, že hodně záhadně. Staten, který z Irwina udělal celosvětový fenomén, se v jednom z podcastů svěřil, že několik dní předtím, než začali natáčet, tak Steve Irwin pronesl zvláštní projev k posádce, která chystala krokodýly pro jeho výzkumnou expedici. Podle Statona byl Irwinův projev jakoby něco podobného jako závěrečný projev, kde děkoval všem za to, jací byli a že mu pomáhali. Staten dále přiznal, že měl před nehodou pocit, že něco není v pořádku. Staten přiznal, že v první řadě nikdy tenhle dokument nechtěl natáčet, protože měl přetuchu, že během výpravy sám přijde k nějakému úrazu nebo k něčemu horšímu. A snažil se přesvědčit investory Discovery, aby zrušili produkci. Nicméně neúspěšně postoupil lékařské vyšetření a sepsal závěť pro případ, že by se něco stalo, protože všechny náklady na výpravu už byly dávno zaplacené. Discovery Channel tedy i přes naléhání pokračoval v natáčení dokumentu. Možná vás napadne, co se stalo s páskou, na kterém jsou zdokumentovány Irwinovy poslední momenty. Páska údajně pořád existuje, ale kde přesně je, nebo co se s ní stalo, je po takové době pořád záhadou. Páska s incidentem byla po natáčení předána úřadům, aby ji mohli využít při vyšetřování. Po návratu pásky zpátky do vlastnictví Discovery, Steveův nejlepší kamarád a režisér John Staten řekl Larrymu Kingovi, že video nikdy nespatří světlo světa, po tom, co se vrátí z vyšetřování. Režisér Staten také řekl, že video sám viděl, ale že už ho nikdy v životě nechce vidět. V dokumentu Zabijáci oceánu se podle vdovy Terry neobjevují žádné záběry na to, v ten osudný den. Taky prozradila, že záběry, na kterých byly zachyceny Steveovy poslední momenty, byly zničeny. Ale kameraman dokumentu prozradil, že záběry pořád existují, ale že je silně proti jejich zveřejnění. Podle zpráv se Irwinova posádka a Discovery dohodli, že pásku nikdy nezveřejní, což si myslím, že je správné. Když se veřejnost dozvěděla o odchodu Steva Irwina, tak byli všichni v šoku a nikdo nechtěl věřit tomu, že je to skutečné. Na jeho počest se 9. září 2006 konala veřejná událost v australské zoo, kde se právě na Steva Irwina vzpomínalo. Byla to pro všechny velká tragédie a kdo přišel, tak neudržel slzy. Protože nás opustil člověk, který celý svůj život obětoval z ochraně a vzdělávání ostatních o divoké přírodě. Ten den měla i Irwinova 8letá dcera projev, kde vyjádřila lásku ke svému otci a i přesto všechno, co se stalo, chtěla šířit tatínkovo poselství dál. Byl vždycky tady, když jsem ho potřebovala. Poslouchal mě a řekl mi tolik věcí, ale především byl zábavný. Můj táta byl můj hrdina. Když vidím krokodýla, vždycky si na něj vzpomenu a vím, že táta vytvořil tuto zoo, aby se mohl každý přijít a naučit se milovat všechna zvířata. Táta věnoval tomuto místu celý svůj život a teď je na nás, abychom pomohli tátovi. Po veřejné vzpomínkové slavnosti byl Steve Irwin pohřben na soukromém obřadu. Stejně jako
páska, tak i místo, kde byl Irwin pochován, zůstává záhadou. Terry uvedla, že umístění Steveova hrobu nebude zveřejněno a zůstane tajné z úcty k přání rodiny. V rozhovoru pro australskou televizi v roce 2007 potvrdila, že přesné umístění jeho hrobu zná jen malá skupinka rodiny a přátel. Dokument Zabijáci oceánu byl nakonec dokončen se záběry natočenými v týdnech po Irwinově nehodě a byl vysílán o 4 měsíce později ve Spojených státech na Discovery. Jak už jsem zmínil, tak záběry z osudného dne se v dokumentu neobjevují. Tisíce fanoušků navštívili australskou zoo, aby vzali hold muži, který zasvětil celý svůj život zvířatu. Naštěstí Steveova celoživotní práce nedošla na zmar a neskončila jeho odchodem. Jeho odkaz žije dál prostřednictvím jeho rodiny a australské zoo, která pokračuje ve vzdělávání lidí o divoké přírodě a ochraně přírody. Na jeho počest byly pojmenovány i dva druhy zvířat, jedním je Irwinova želva a druhým je hlemíš se jménem Kriký Steve Irwiny. Jeho nadace nadále pomáhají lidem a zvířatům, kde jenom mohou, takže jeho duch a poselství žije dál. Po předčasné smrti Steva v roce 2006 převzala Terry vedení australské zoo a pokračovala v podpoře jejich snah zachovat různé zvířecí druhy. Terry je silnou zastánkyní ochrany divoké přírody a neunavně pracuje na ochraně ohrožených druhů a jejich přirozených prostředí. Za svou práci získala řadu ocenění, včetně Centenary Medal od australské vlády v roce 2001 za službu a podporu australského turismu. Terry pokračuje v propagaci ochrany přírody a vzdělávání a je inspirací pro mnohé, kteří sdílejí její vášeň pro ochranu přírody. Bindi Irwin, jeho dcera, se stala australskou televizní osobností, ochránkyní přírody a herečkou, stejně jako její otec a bratr Robert. Bindi se od útlého věku aktivně podílí na ochraně přírody a vzdělávání. V současnosti Bindi Irwin pracuje ve své práci v ochraně přírody a vzdělávání. Je taky manželkou a matkou dcery Grace. Steveův syn Robert se také stal australskou televizní osobností a ochráncem přírody a nadšencem pro divokou přírodu. Robertovi byly jen 2 roky, když jeho otec zemřel, ale i přesto šel v jeho stopách a pokračuje v práci se zvířaty, zejména v australské zoo. Dělá všechno proto, abychom nezapomněli na jeho otce. Robert se pomalu stává jeho otcem a dokonce krmí stejné krokodýly na tom stejném místě, které krmil jeho otec. Pokud se vám příběh Steva Irwina líbí, nezapomeňte dát like a odběr, napište mi do komentářů, jestli se vám tento styl obsahu líbí, koukněte tady na záhadné zmizení Raye Rivery, nebo tady na cokoliv vám YouTube doporučí a u dalšího videa čus.